Ahoj všichni, vítám vás u svého haulu a tento haul je zaměřený na kosmetiku, kterou jsem kupovala již před Vánoci, kterou jsem dostala, kterou jsem si kupovala teďka po Vánocích a co jsem dostala na Vánoce do tohoto haulu zahrnovat nebudu, protože to už jste mohli vidět na blogu a nechci to znovu ukazovat, opakovat se s tím, navíc by to bylo strašně moc dlouhý. První věc je vlastně z mý kosmetiky, kterou vám ukážu, je tato pleťová maska. Je to od Freemanu, s Freemanem jsem byla vždy spokojená, takže jsem zkusila koupit takhle tuto. Byla ve výprodeji asi za 40 Kč v Rossmanovi a je to čistící kaolinová maska Acai Plody a Mega 8 Complex. Je to na smíšenou pleť, teda na všechny typy pleti. A docela pomáhá, je to vlastně na odstranění těch zanesených pórů a vlastně všechny masky od toho Freemanu, co byly takhle zaměřeny na ty pory, tak byly úplně super. Další věci, kterou už mám fakt hodně dlouho, je Garnier micelárka. Na tuto micelárku jsem slyšela mnoho kladných recenzí, hodně jsem jich četla, kamarádky mi ji doporučovaly. A v podstatě já, co jsem s micelárkama neměla žádnou zkušenost, jsem si říkala, že je na čase nějakou zkusit, tak jsem si vybrala právě tuhle. Micelárka mě nepřijde příliš mastná, docela dobře odličuje, nějak výrazně parfumovaná není a je na citlivou pleť, takže mě nějak na pleť nevadí. Já mám teda pleť smíšenou, ale i tak. Prostě docela vyhovující věc. No. Jinak další věci, kterou vám ukážu, je tenhle krém na ruce. Je to vlastně Averil od Alpy, mandlový s glycerinem. Nádherně voní a co se týká Alpy a těchto krémů, tak já už mám zkušenosti s měsíčkovým krémem a ten hojí pokožku, takže si myslím, že tenhle bude takový podobný, pomůže možná taky vyřešit nějaké problémy s pokožkou a tak dále. Další věci je tady tenhle balzám s kokosem, je to vlastně od přírodní kosmetiky, myslím, že se to říká Yves Rocher. Stalo mě asi 45 korun, nejenže voní po kokosu, ale i lehce chutná. Jsem s ním strašně spokojená a vlastně doporučila mi ho kamarádka, o které jsem ho viděla a ta s ním byla taky spokojená, takže asi tak. Další věci, kterou vám ukážu, je tenhle pudr, což je vlastně Stay Matte od Rimmelu. Rimmel je moje oblíbená kosmetická značka a mám vlastně pudr už po několikáté a to stejný make-up, taky Stay Matte. Tuto řadu vlastně používám vždy spolu. Další věci, kterou jsem si koupila, jsou takovéhle stíny od Miss Sporty. To jsem si koupila, myslím, minulý týden nebo před 14 dny. Protože na Miss Sporty je vlastně v teď akce, nebo byla, nějaká 25% akce. A tak jsem si říkala, že na čase zkusit něco jiného. S touto paletkou zatím moc spokojená nejsem. Přijde mi, že ta pigmentace je docela slabá a výdrž to stejné. Takže jestli můžu doporučit nebo ne, zatím nevím, ale žádná slabá to není. Další věc je takováhle rtěnka od Kate. Je to vlastně červená matná rtěnka. Doufám, že to půjde vidět, ještě s tím moc neumím. A rtěnka vlastně na rtech docela dlouho vydrží, a i když piju kafe nebo tak něco, moc se nesmívá, moc se neobtiskává, ale samozřejmě není to žádná dlouhotrvající, takže po čase se to smije. Odstín vlastně ty červené vyhovující, není to úplně ta nejvíc křiklavá, ale je to taková ta červená, taková ta, dejme tomu vánoční, a tu můžete zrovna vidět v outfitu, který dám dneska nebo zítra na blog. No, až toto uvidíte, tak možná už bude po, ale to nevadí, mrkněte. Další věci, kterou jsem si koupila ve výprodeji, je Scandalize od Rimmelu. Od Rimmelu mám ráda, myslím, řasinku Rocking Curves nebo Carves nebo něco takového. A tuhle jsem zkusila poprvé, protože byla ve výprodeji. Štěteček má takovýhle, zase nevím, jestli to uvidíte, jestli to zaznamená, doufám, že jo.
A řasenka jako štěteček má velice dobrý, nebo aspoň mě vyhovuje, ale strašně je taková moc tekutá, prostě, nebo je tam moc barvy, nevím. Kupovala jsem ji i mamce, i mamka je nespokojená, takže nic moc. Další věci, po které jsem sáhla, je Maybelline takováhle tuška na oči. Je to taková olivová, taková něco mezi hnědou, olivovou, zelenou, něco takového. Na očích to vypadá spíš jako černá tuška, což mi vyhovuje víc, protože černých tužek moc nemám a docela poslední dobou používám. A jinak celkem dlouho vydrží, ale tak nevydrží věčnost, občas se smije nebo rozmaže, jak už to u tužek bývá většinou. A jinak jako nemám nic co vytknout. Další věci opět od Freemanu je takováhle maska, ta se jmenuje Golden Grain a je to rozjasňovací maska. Opět jsem ji kupovala v akci, tentokrát teda v Kauflandu. Opět jsem s ní celkem spokojená, i když s tou před tím maskou jsem spokojenější, protože u té fakt, že ty pory trošku vyčistí jde vidět, když to u tyhle nějak extra rozjasnění vidět nejde. Takže nic moc, ale klidně bych si koupila znovu. Další věci je takovýhle vzoreček, vlastně parfémku. Je to parfémek od Bu, je to vlastně jejich nový parfém, nebo nový, někdy z ledna nebo tak. A jak oni přesně ještě nevím, protože když jsem ho dostala v časopisu, tak jsem měla zrovna rýmu a ještě jsem ho pořádně nestihla vyzkoušet. Taková silná květinová vůně, možná trošku dosportovná, docela příjemná vůně. Takže pokud chcete, tak se na něj mrkněte někde. A další věc je tentokrát zase pudra, tento je v Dermacolu. Je to s takovou tou krajkou. Doufám, že to vidíte. A tento pudr mám podruhý, dřív jsem ho kupovala ve slevě, teď jsem ho kupovala zase, když na něj byla akce. A nepoužívám ho příliš často, spíš ho používám takhle na ty místa, kde má být světlejší ten make-up nebo pudr, na ty kontury. A myslím si, že jak špatný rozhodně není. Ale spíš mi přijde, že je pro bledule, což já zase úplná bledula nejsem. Další věci jsou takové dva tekuté stíny, jeden zlatý, jeden stříbrný. Stříbrný jsem si kupovala před rokem v akci. Zlatý jsem si kupovala tento rok. Jsou to vlastně od Scandalize, opět od Rimmelu. A strašně moc se mi to líbí, protože dlouho vydrží a hodně jdou vidět, což je úplně super. Takhle. Další věci, kterou bych vám ukázala, mi přišel takový balíček od jedné beauty blogerky. V balíčku je takhle, jsou takhle tři věci. První je krém na ruce, druhá je koupelnová pěna a třetí vlastně mýdlo. Je to všechno z řady pivní kosmetiky. A musím říct, že tady tenhle krém mi strašně připomíná takový ty... Takový ty obaly od Manufacturer, co se mi strašně líbí, to obdivuju. Je to tak jako podobný, co myslíte? Pokud se vám to zdá podobný, můžete mi klidně napsat do komentářů. Nebo pokud s tím máte zkušenosti, já jsem ještě neskoušela, zatím jsem jenom k tomu čichala a on je to fakt hezky. Tak uvidíme, co to bude zač a jak to bude působit, fungovat, uvidíme. Další věci, co mi dneska přišla, je takhle krém od Plevy, o který jsem si sama požádala v rámci spolupráce. Takhle jsem dostala navíc vlastně vzoreček
s kapičkou včelího medu. A takhle vypadá celý ten krém. A je to vlastně pro pleťový krém s propolisem. A požádala jsem tu o tu kosmetiku, protože jsem si v poslední době oblíbila docela přírodní kosmetiku a ráda ji zkouším a myslím si, že je rozhodně kvalitnější než ta z drogerek a podobně. Takže ráda vyzkouším něco novýho. Více o ty kosmetice uvidíte na blogu. Jinak omlouvám se, že jsem trošku nervózní, točím po strašně dlouhé době a vlastně na nový foťák, takže nevím, co jak bude vypadat a takhle. Tak doufám, že se vám to video bude líbit a doufám, že budu natáčet i víc. Takže budu se u vás těšit u dalšího videa a když tak do komentářů mi můžete teda napsat, jaký máte zkušenosti s tím Riorem, jestli vám to připomíná tu manufakturu, jak se vám líbí to video, jak se vám líbí kvalita, nebo prostě jenom co vás napadne. To je prozatím ode mě všechno a budu se těšit u dalšího vlogu nebo haulu.